Jmenovala se Karkulka. Ahoj, Karkulko. A protože nosila samé červené oblečení, červené šatičky, červené botičky, červenou pláštěnku, červený čepeček, tak jí prostě říkali Karkulka červená. Jednoho dne maminka poslala za babičkou, která právě měla narozeniny. Dala jí s sebou košíček a ještě jí varovala, aby nechodila přes les. Jenže Karkulka, znáte to, tak se zatoulala. No běž, Karkulko, do lesa. A šla, trhala kytičky a jak tak zašla až do lesa a tam číhal kot. A teď poslouchejte, co jí povídá. Já jsem byl. Dej mi všechny věci, co máš. Karkulka zbyla vlka. Vlk stáhl ocas a utíkal, až Karkulce utekl. Karkulka mezi tím našla jahody a tak se s nima začala krmit. A ten vlk, jak utíkal, tak vrazil čumákem do babičina domečku. Babička už byla trošku slepá, brýle si nechala na stolečku a tak si myslela, že je to Karkulka. Ahoj, Karkulko, jak se máš? Jo, dobře. Vlk trošku zmatený, že ho babička nepoznala, tak se rozhodl, že ji prostě spolkne. Jo. Lehl si do její postele, protože si řekl, že teďka je barák jeho. Ale to právě přišla Karkulka. Babička! Měla tak velký puget květin, že přes něj vůbec neviděla. A tak se babičky, teda vlka, začala vyptávat. Babičko, proč máš tak velký oči? Abych tě lépe viděla. Babičko, proč máš tak velkou uši? Abych tě lépe slyšela. Babičko, proč máš tak velkou srst? Aby mi nebyla zima. Babičko, proč máš tak velký čumák? Aby jsem tě lépe cítila. Babičko, proč máš tak velký zuby? Abych tě mohla sežrat. A vlk oplatil Karkulce do zbytí v lese. Jenže to viděl lev práskač. A běžel za myslivcem, protože mu bylo líto, že se sám nenaje. Myslivci, pojď, rychle, musíš běžet. Myslivec strhl do chaloupky, připravil si nůž, rozparal břicho vlkovi. Z něj vyskočila babička a Karkulka, která vlkovi rovnou jednu pleskla. A teď se začali domlouvat, co s tím vlkem udělat. Někdo si myslel na vlčí stejky. Hodíme ho do studny. Já jdu do břicha kamery a hodíme ho do studny. Ale nakonec vyhrál tenhle nápad. Tak to rychle provedli. A vlk už tam leží. Jo, leží. Pojďme mi kamery. Ještě ho do té studny zaházeli. A pak otevřeli šampaňský, rozkrájeli bábovku a začali slavit. Já chci spát. A komu se pohádka líbila, taky může naslouchat.